Čus, vítám tě u tohohle videa, kde ti ukážu Temu keycaps. Kupoval jsem je právě kvůli designu a za tu cenu jsem to prostě musel zkusit. Já je budu dávat na klávesnici CZC Gaming Reaper, která pro ně není úplně nejvhodnější a proč si řekneme za chvíli. Jak už jsem říkal, keycapy jsem objednával na Temu za 210 korun, ale momentálně se prodávají za 183, takže záleží, kdy je budeš kupovat. Odkaz na ně bude v popisku videa. Klávesy mají na Temu uvedené, že jsou vyrobené z PET, což není zrovna ideální pro klávesy obecně, ale v tomto případě, když jsou částečně průsvitné, se údajně používá často. Jak můžeš vidět, bohužel na mé klávesnici, která je podsvícena bodově a to z vrchu, nejsou keycapy nejlepší volbou, vzhledem k tomu, že to nepodsvítí úplně. Na to se určitě podívej, než budeš zvažovat, že bys je vůbec koupil. Kvůli tomu jsem se ji nakonec rozhodl vrátit se k originálům. Nakonec tu mám ještě soundtest, jak se změnil samotný zvuk klávesnice. Užij si to, jinak je to pro tohle video všechno, měj se a zdar.